Dneska se, dámy a pánové, podíváme na to, jak rodiče vyrechtějí svoje rozmazlené děti, kteří se prostě nechovali úplně nejlíp. Takže dámy a pánové, na to se dneska podíváme, budu moc rád, když tady dáte like, ale my už se teda jdeme začít koukat. 20 momentů, kdy teda rodiče se pomstili svým rozmazleným dětem. Máme tady teda první záběr a je to teda na otce, ježiš, tohle to si pamatuju, to video. To vlastně tady tenhle ten otec svýmu dítěti rozstřílel notebook, jo. Tak počkej, jdem se na to mrknout, jo. Ok, tady vidíte, že prostě byl televizní hvězda tenhle ten člověk, ale jdem se na to podívat, na samotný ten záznam a ne, dámy a pánové, sledujte to, ještě si to prostě natočil a prostě rozstřelil, ale to se může stát jenom někde v Americe, v státech ala Texas, jo. Matka už má dost toho, že tady její dcera buď hraje nějaký Angry Birds, je na Instagramu, píše se nějakým frajerem, takže toho všeho má už dost a sledujte to, ale ne, bazén, kombinace bazén a naštvaná máma s telefonem v ruce, není dobrý nápad, to se nestane. To se nestane, ne, počkej. Oh, no tak to si, jak proto skočila, ne? Já si myslím, že tady ty starší telefony úplně nejsou vodotěsný, takže... Teď si zapamatuje, že aspoň nemá být na tom telefonu, podívejte se na to, ty kras. A ta holka řve, nenávidím tě, no, jako v ten moment samozřejmě asi je trošku naštvaná. A dál tady máme, ok, otec. Aha. Jasně, takže otec prostě nasliboval svým dítěti, že za dveřma má nějaký extrémně speciální překvapení a teď říká, jestli mu to dá, tak po každý, co k němu ten táta přijde, bude dělat úkoly, vyhazovat odpadky a tak dále a podívejte se, dítě už je z toho natěšený, jak kdyby tam prostě stála nová PS5 a překvapení je, Lukáš, svoboda. Dobrý rek, no. Táta samozřejmě si asi trošku dělá srandu, ale jakože... Dobře to vyrektil, no, tím stylem, že prostě mu řekl, mám pro tebe to největší překvapení a to je svoboda, jo. Je tady soutěž, asi hádám v nějaký Indii, kde se vyslovuje nějaký slovo písmenko po písmenku a tenhle ten borec, jakoby to vypadá, že to nedal a sledujte ten druhý, jo, ten se mu jako vysmívá a pozor, musí to zkazit, počkej, dáme si to víc. No, zatím dobrý, sí, dobrý. Kámo, to bude karma tohleto. A je, o místo A, to není dobrý. Ne, frajere, nemáš mu tleskat do obličeje, jo. Ale ten druhej to bude ještě docela dobře. Já tady to znám a to je prostě psycho otec a psycho syn, jo. Máte tam pro vaši představu, leží tam Xboxové hry. Když vidíte tohleto, jo, kde prostě táta sedí naštvaný. Ježíš, jak přidává do toho motoru, aby ho vylekal. Kámo, ne. Ne, mohl to aspoň darovat, jo, ty krásu. Nevím, víte kolik dětí by za to prostě mělo spokojený, zničený dětství hrama. No dobře, dejme tomu, že tohle bylo docela ostrý a syn to nevzal úplně dobře, podívejte se na něj. Kámo, zase jsou to jenom Xboxové hry, jo, podívejte se. Je tahle ta rodina, jo, Rachel rodina, tomu říkám, si na tom založila celý YouTube kanál, takže otázka, jestli mohlo to třeba začít takovýhle má spontánníma věcma, ale samozřejmě pak si myslím, že už to bylo trošku nastageovaný. A je, syn, který hraje Fortnite. Okej. Ale, pozor. Teď to vypadá, zatím to vypadá, že mu to jenom vypne, jo. Ale to si myslím, že tam to neskončí, jo. To dítě jak na ní hřve, to nedopadne dobře, dámy a pánové. Tohle to bude hodně špatný. Pozor, máme tady druhou kameru, takže to asi možná bylo naplánovaný. A je. A tady... a tady nejspíš to vypadá, že je druhý syn, týhle ženský. A podívejte se, jak už má v očích to zničený dětství, jo. Zničený dětství incoming a právě to. No kámo, borci, tak co, prostě nebudete hrát Fortnite, no, jo, jako budete běhat po venku a užívat se, já nevím, lítajících motýlů a podobných věcí, nedá se nic dělat. Proč to hodila, no proč asi? Okej, zase notebook, ale ne, to neuděláš. Ne, ty kráso, to bylo jako hodně A všimněte si, jak ty děti, prostě dřív samozřejmě je vidět, jak jsme prostě závislí na elektronice, protože po každý, co se tady stane nějaká takováhle šílená věc, tak prostě to dítě totálně rage quitne, jo. Prostě odešlo na férovku. Okej. Ty kráso, zase má táta problém s tím, že je kluk na telefonu, jo. A vidíte, je to gamer, jo. Máte tam prostě Halo 5, Ghost Recon, nebo co to tam je nahoře. No jo, dámy a pánové, tohle nedopadne vůbec dobře, jo. Tak co? Hodí to z okna nebo co udělá? Uvidíme. Kámo, tak tohle už bylo moc, jo. Tohle už bylo moc.
Ty kráso. Z bokra. Oh, kladíme. Ne, jak to netrefil. Pane bože, zachraň to, kámo, zachraň to. Tak, hele, víte, co by se mu hodilo? Já vím, co by se mu hodilo. Mobile Fox. Ne, není to sponzorovaný video, ale napadlo mě to prostě to tak říct, jo. Sledujte to. Ty kráso. Nekompromisně, jako kladíme mu to vzal. O, boty mu hodí ven. A co ještě ta televize? Já bych řekl, že ještě by mohl trošku smešnout tu televizi. Okej. Jasně, takže jeden z rodičů donutí svoji dceru, aby se omluvila tady paní pokladní za to asi, co jí řekla, ukáž. A dal jí $10, aby se jí omluvila. Nebo tomu pokladníkovi. A ona tam úplně nechce, jo, podívejte. Nechce, je palečatá, jo. To bude beran určitě. A nechce přiznat svoji chybu. No a řekni to, řekni to. No. A je. Co vlastně udělala? Počkej. Chceme vidět, co udělala. Oh, ne. Oh, ne, ona kradla. Ty kráso, já nevím, dáme parve. Já jsem nikdy takovýhle prohřešky úplně neudělal, jo. To nebylo úplně hezký, jo, od tebe. Holčičko. Tady, ale táta je správný, jo. Táta je správný, což je to nejdůležitější. Tady to nebude potrestání od rodičů, ale... Tenhle ten týpek v tom modrém tričku se rozhodl, že je dobrá sranda zavolat 911, což je vlastně taková jakoby 158 u nás. A nedopadne to dobře, jo, dámy a pánové, podívejte se na to, takže... OK, 911, jaký máte problém? Kámo, to není úplně vtipný jako tohleto, jo? Chtěl jsem říct, že nedělejte to, jo, dámy a pánové, nevolejte prosím vás na záchranné služby, protože... Jak si ty záchranné služby tam jsou z toho důvodu, aby zachraňoval lidi, překvapivě, jo? Tak, ukáž. OK, prostě dává mu jako balící hlášku související s tou prostě, s tou 911. To je nádhera, jo, kámo. Výborný. Smějeme se všichni, jo. To jsou prank call jak z roku 2012. No, což možná je z roku 2012, to nikdo neví. Zavěsil jim, ale pozor, dámy a pánové, teď se stane to, že by měli přijet ty policajti normálně na to místo, jo. A je. Už k němu jde asi jeho nejspíš nějaký bratr, že... Policajti dorazili k baráku a to si myslím, kámo, že to je prostě za první to je na pokutu a já nevím, ty výjezdy budou docela drahý, ne, takže, hele, aneb, jak se chtěl stát, nazveme ho Honzík, youtuberem a dopadlo to špatně, jo, podívejte se, teď se podívá z okna, policajti před domem a co teď? Oh, táta zase potrestá svoje dítě, má pásek v ruce, co to je, Xbox, OK, ne, kámo, ajajajaj, to nebude dobrý, tohle to nebude vůbec dobrý, ale ne, on to přejede. No, tak to jo, kámo, tomu se říká trest, jo. Ale že prostě, no, aj, ty kráso, nestačilo to fakt třeba darovat, jako, ne, ale tam, zase, hele, možná musí být trošku rapl, aby tohle to udělal, a podívejte se, ty děti zase z toho úplně hotový, jo, celá domácnost z toho úplně v háji, týpek vypadá, jak kdyby byl paralyzovaný na té zemi, a holčička malá z toho má radost, jo, konečně si se mnou můj brácha bude hrát. Okej, co udělá? Jo, dobře, zavřela za sebou dveře a... Počkej, co se tady děje? Moment. Proč jsi tak smutnej? Proč jsi... Ježiš. Ne, podívejte se. Dítě dělá takový moc velký scény, že maminka se rozhodla vzít Xbox do svých vlastních rukou a jak si myslím, že to odnesla pryč mu, jo? A je, to máš, tady máme zase ty stejný borce, co tam byli s tou sekačkou a s těma Xboxama. A tady jako ten táta přistihl svýho syna, jak hraje prostě na Xbox nebo na konzoli. No a podívejte se, co se asi stane, jo. A je, no to já si myslím, že to je nastageovaný jako tohleto, jo. Kdo by se hrál ve stodole, pro boha, a dal tam tu kameru ještě, no. To si myslím, že je jasný. Minule to byly Xboxové hry a teď to dokonce bude Xbox. A Xbox skončí, víte kde? V bazénu, přesně tak, sleduj. 3, 2, 1, hoď to tam už, ne? Hoď to tam. No dobrý kámo, ale ty táto by to můžeš vysvětlovat jak chceš, ale tvůj táta je očividně rapl. On pro mě něco znamená, ten Xbox. Skočil si pro to, kámo, to už nezachráníš. Nicméně, dáma parve, já si myslím, že by to mohlo být všechno z dnešního videa. Pokud se vám video líbilo, zanechte teda like, napište nějaký hezký komentář, mějte se krásně a čau.